speciál svobodného vysílače Eurovolby z Ostra 2019. Eurovolby z Ostra 2019. Názory, cíle, argumenty, představy versus reálná politika. Reálná politika. Pro národně orientované kandidátky v evropských volbách tento rok. Sledujte, lajkujte, sdílejte. A hlavně se správně rozhodněte v bloku pro národně orientovaných uskupení, abyste nelitovali. Ve speciálu na svobodném vysílači. Eurovolby z Ostra 2019. Krásný dobrý večer, vážení a milí posluchači. Vítejte při poslechu série pořadů Eurovolby z Ostra 2019 na svobodném vysílači, u kterých vás zdraví Vítek. Někteří z nás se rozhodují podle programu politických stran a hnutí, jiní možná podle kampaní jednotlivých politiků a někteří třeba také podle diskuzí a rozhovorů v médiích. A právě těm z vás, kteří se chtějí rozhodnout podle otázek, jsme tu my, Svobodný vysílač, s našimi pořady, ve kterých se nám představují zástupci kandidujících politických stran a hnutí. My si projdeme různá odvětví, otázek, témat, abychom zjistili, jaké jsou skutečné priority těchto kandidátů a co reálně chtějí jako europoslanci prosadit. A můžeme vám také slíbit, že je šetřit rozhodně nebudeme. Vítejte tedy při poslechu speciálu Eurovolby z Ostra 2019 na svobodném vysílači. A dnes u nás přivítáme Stanislava Humla, který kandiduje do europarlamentu na druhém místě za českou suverenitu Jany Wolfové. Pane Humle, vítejte u nás. Dobrý večer. Stanislav Huml se narodil v červenci 1955 v Odolené Vodě. Je českým politikem a bývalým policistou. V letech 2010 až 2017 poslanec Poslanecké sněmovny České republiky za ČSSD, ale je také zastupitelem města Brandýs nad Labem Stará Boleslav. Pane Humle, dovolte mě na začátek otázku, která sice příliš s těmi eurovolbami nesouvisí tak úplně, ale přesto vám ji položím. Totiž v únoru 2018 bylo do čela ČSSD na stranickém sjezdu zvolené nové vedení a vy jste byl velkým přínosem pro stranu ČSSD. V roce 2013 jste byl například zvolen do Poslanecké sněmovny až z 12. místa kandidátky. Ale nedávno jste se nechal slyšet, že vás zařízli jako králíka. Přičemž jste asi nemyslel šéfa volební kampaně ČSSD Františka Králíka, že? Ale bylo skutečně to vaše rozkmotření s obměněnou ČSSD od toho nového vedení skutečně tak dramatické, jak to s médií někde vypadalo? Já jsem toho příliš neudělal proto, abych bojoval za své zařazení na kandidátku, to se přiznám. My jsme v rámci organizace, dostal jsem od místní organizace, kde bydlím, v Brandýse Staré Boleslavy, jsem dostal nominaci. Dostal jsem nominaci dokonce od okresního výkonného výboru, ale tam jsme se shodli, že budu dvojkou za okresní výkonný výbor Praha Východ. A v rámci toho, když to postoupilo na kraj, z logiky věci Středočeský kraj má 12 okresů, takže jedničky z 12 okresů zaberou prvních 12 míst a dvojky by měly být v rozsahu mezi 13 a 24. Takže jsem zcela logicky očekával, že budu někde v tomto rozptylu mezi 13. a 24. místem. Jako opakuji, já jsem nějakým způsobem nebojoval ani o to, abych byl tou jedničkou. Já jsem byl po dvou volebních obdobích ve sněmovně celkem smířen s tím, že nechám na lidech, aby posoudili, jestli tedy mám pokračovat anebo ne, tedy demokratickým způsobem, ať si to rozhodnou voliči. No a dopadlo to tak, že krajský výkonný výbor, aniž by mě dal možnost se nějakým způsobem i odprezentovat, tak mě nezařadil na kandidátku vůbec. A můj předseda okresního výkonného výboru z Prahy Východ prostě v podstatě prohlašoval, že to je proto, že bych přeskákal i z toho 12., teda 13. až 24. místa a že mi tam prostě na ty kandidáce nechtějí. Takže se báli těch lidí, v podstatě vedení se bálo, že lidé by vás delegovali do té pozice. Mně to tak přišlo a byl to opravdu důvod, proč jsem se rozešel z ČSSD, protože to nejsou demokratické postupy. O tom nerozhodovalo dokonce ani to referendum, které probíhalo, nakonec tu kandidátku údajně demokraticky sestavovali všichni členové, protože hlasovala celá členská základna. Ale kdo bude na té kandidáce, to rozhodovali opět bafunáři a bafunáři řekli, ne, Huml tam nebude, protože by přeskákal. To je tragický postup sociální demokracie. Vy jste se to pokoušel nějakým způsobem konzultovat s těmi bafunáři, anebo jste se rozhodl rezignovat bez toho, aniž byste se zkoušel dozvědět vůbec, proč vlastně to dopadlo tak, jak to dopadlo, proč vás takovýmto způsobem obešli?
Já jsem dospěl k názoru, že to bylo opravdu ten důvod, že se neodpouští úspěch. To je všecko, co vám můžu povídat. Je to smutný, je to tak, a pak se není čemu divit, že ČSSD měla už jenom 7% a ta politika té strany pokračuje úplně stejným způsobem. Dopouští se stále stejný chyb, odcházejí lidé, kteří přitahovali na kandidátku lidi. Lidé volili kvůli, tu stranu volili kvůli těm lidem, a ne naopak. Klasický příklad je i Jirka Koskuba, primář nemocnice na Bulovce, ten v podstatě je úplně stejný problém v Praze. On byl taky na 12. místě kandidátky v roce 2020 a dostal se do sněmovny a v podstatě pár měsíců před volbami v tom roce 2017, říkám to dobře? Jo. Ano, tak, ano, 17. Tak odešel, protože jsem zase neměl dostat šanci, neměl šanci se dostat na kandidátku v Praze. Tak možná je to dobře, že právě Jana Wolfová nám dala šanci nějakým způsobem opravdu adresovat ty vaše představy o tom, jak chcete fungovat v další vaší politické kariéře právě prostřednictvím české suverenity, což je jedině dobře. A takovýmto způsobem ČSSD zachází se svými letitými členy právě s panem Koskubou, s doktorem Koskubou budeme mít rozhovor ohledně nemocnice na Bulovce, protože jsou doplňovací volby do Senátu v Praze 9, myslím v dubnu se konají, tak je velmi důležité tohle ventilovat, aby se lidé dozvěděli, jakým způsobem se chce zrušit nemocnice na Bulovce, respektive přesunout. Ale to zacházíme do ryze komunálních témat. Já bych se tady přesunul teď už přímo k eurovolbám a eurokampani, která se rozjíždí a kterou mnohé strany budou rozjíždět v březnu 2019. Takže začněme první otázkou, kterou dáváme pro všechny naše hosty stejnou. Vyberte jednu jedinou věc, co nám přineslo 15 let našeho členství v Evropské unii pozitivního. Dokážete něco takového najít? A tak budete se divit, ale dokážu, protože mě opravdu na Evropské unii se nejvíc líbilo to, že budeme mít možnost cestovat po celé Evropě bez toho, že bychom museli někde předkládat pasy, museli stát fronty. Já jsem i předtím, než jsme byli členy EU, docela dost cestoval. Já mám řidičák na všechny skupiny a jezdil jsem s autobusem jako řidič a museli jsme stát na hranicích a platili jsme mýto tam a stáli jsme frontu a čekali jsme, než nám zkontrolují všechny cestující pasováci. To jsem se strašně těšil, až odpadne. Takže volný pohyb zboží a osob se mi opravdu líbil a to byl jeden z důvodů, proč jsem třeba já v hlasování v tom referendu, které kolem toho bylo, v tom plebiscitu, tak jsem pro vstup do Evropské unie hlasoval, protože ta možnost cestovat úplně volným způsobem a stát se euroobčanem, ta mi přišla jako velmi pozitivní a myslím si to dosud. Když se podíváme na ty čtyři základní definice volného pohybu osob, zboží, služeb a kapitálu, což jste načal v rámci toho volného pohybu, tak když se podíváme na volný pohyb osob v celé Evropské unii, jsou už miliony Arabů a migrantů, jak my říkáme tady, respektive migrantů, no, kteří se i v nové zreformované Evropě budou tak moci volně pohybovat. Nemluvíme o migrantech z Afriky, ale o migrantech, kteří v západních zemích Evropy už žijí, mají své děti a mohou volně přecházet hranice jako evropští občané po Evropě a je jim jedno, jestli ten prostor volného pohybu se jmenuje Evropská unie nebo Unie evropských národů, byť bez diktátu Bruselu, jak se někteří snaží zreformovat Evropskou unii zevnitř. Jak chcete zaručit bezpečnost českým občanům, když vychvalujete pilíře volného pohybu osob v schengenském prostoru? Já vám říkal, jak jsem vnímal svůj pohled na Evropskou unii před těma 15 lety, když jsme o tom hlasovali. To, co se stalo za tu dobu 15 let, to úplně ten můj pohled mění, jo? To je druhá věc. Tenkrát jsem viděl jenom to pozitivum, protože jsem jezdil do Paříže, která nevypadala tak, jak vypadá dnes. Londýn také byl úplně jiného obrazu, než je dnes. O tom přece není spor. Tenkrát ještě byla i Severní Afrika poměrně stabilním kontinentem. Tam byla Libie funkční, nakonec v Iráku nebyla válka. Takže vtip je v tom, že ten stav se změnil a to, co mi tenkrát připadalo jako pozitivum, tak se najednou dnes stává tak trochu negativem. To je druhá věc, to je prostě pravda. Ony, ty otevřené hranice dnes jsou bezpečnostní riziko, o kterém jsem tenkrát neměl ani tušení, že by to takovýmto způsobem mohlo vlastně ohrozit nás jako občany toho středoevropského prostoru. Takže
berte to, jak to je život, člověk se vyvíjí se nakonec i vztahy mezi lidmi, vyvíjí se národy, vyvíjí se i ten prostor. A ten právní rámec, který tomu je, největší ránu tomu dala určitě paní Merkelová, která ty hranice otevřela a pozvala sem ty miliony lidí. A když už na té hranici nemáme vůbec žádnou ostrahu, tak i tito lidé mohou volným způsobem migrovat a dostávat se k nám. Takže dneska je to úplně o ničem jiném, než to bylo tenkrát. Ano, to je ten legendární zvací výrok k imigrantům 3. září 2015, tuším, že to proběhlo. Tak. Česká republika je ve středu Evropy, my jsme součástí Schengenu, ale pohlíženo optikou nebezpečí v rámci migrační krize. V jakém konkrétním okamžiku byste byl ochotný hlasovat v Evropském parlamentu pro obnovení pasových kontrol na hranicích jednotlivých evropských států, aby se po starém kontinentě nemohli volně poflakovat potenciální teroristé? Co by se prostě muselo stát, abyste proto hlasoval? Já si myslím, že Evropa má jeden velký problém, a to jsou vnější hranice Evropské unie. To není o vnitřních hranicích. My si ty hranice na určitou dobu můžeme i dnes v podstatě vybavit pasovou kontrolou a začít tam stavět auta a kontrolovat pohyb osob. Ale tady jde o propustnost vnějších hranic EU. Mně se líbil přístup Maďarska, který k tomu byl, který za to byl dokonce potom kritizován, a to mi přišlo jako zcela stupidní. Líbí se mi přístup Itálie, která dnes říká to též, že nebude přes Středozemní moře podporovat ty lodě, které v podstatě tam fungují jako nějaká cestovní kancelář pro ty, kteří mají pocit, že z ekonomických důvodů se potřebují teď hned dostat do Evropské unie. Takže vnější hranice, nějaká rekonstrukce Frontexu, protože to je nesmírně důležité, aby i ta námořní hranice byla nějakým způsobem funkční. Mně se líbí, že se k tomu Španělsko mělo postavit jeden čas, tam měli velký problém a poměrně se podařilo zredukovat. Líbí se mi přístup Švýcarska, které sice je také v tom schengenském prostoru, jestli se nemýlím, ale ty hranice si umí hlídat, když na to přijde tou svojí armádou, když na to přijde i skrytě, jo? Takže jenom jde o to přistoupit k tomu problému, aby se bezpečnostní rizika, která z migrace vyplývají, a ty jsou prostě daná, to není jenom teroristický útok, to je i zdravotní kondice těch lidí, kteří k nám přicházejí. Nelze sem, když nám přiletí nějaká slepice, zjistí se, že je tam někde nemocný pták, tak jsme schopni vybít všechny kuřata v celém širém okolí anebo vepře, ale když nám sem chodí nemocní lidé, tak neděláme nic, protože jsme na to úplně rezignovali. A tam je také velké riziko, tedy jsou tady dneska choroby, které už jsme měli vymýcené. Spalničky můžou být možná jeden z těch příkladů. Takže ten problém není jenom v tom, že sem mohou přijít nějaký teroristé, ale že sem chodí i lidé, kteří nejsou zdraví a jsou prostě potřeba udělat na hranicích Evropské unie takové body, které to riziko minimalizují, neli úplně vynulují. Tak, myslím, že to je jasné, to znamená, že máte ryze protimigrační postoj, což tady u nás na Svobodném vysílači kvitujeme s pochvalou, ale to nemá ovlivnit nějakým způsobem názorové ukotvení posluchačů, kteří si chtějí vyposlechnout vaše názory, jak vy to myslíte, jaké jsou vaše priority. Jaké je hlavní moto, nebo co si jako moto vaší eurokampaně, se kterým chcete oslovit co nejvíce voličů, aby se prostě s vámi ztotožnili, abyste je aktivizoval nebo nějakým způsobem mobilizoval k tomu, aby si nakonec našli cestu k volebním urnám, protože volby do Evropského parlamentu, jak víme z předchozích eurovoleb 2014 i 2009, jsou tradičně velmi slabými. Já si myslím, že tyto volby budou mimořádně důležité, protože teď se opravdu rozhoduje o tom, jakým způsobem se bude Evropa dál vyvíjet. A v České republice obecně levicové strany, a já se tomu nebráním, tomu dělení vlevo vpravo, protože neexistuje nic jiného, lepšího, a i do budoucna věřím tomu, že to tak bude. Ten postup pana Andreje Babiše a jeho hnutí ANO, že v podstatě jsou pro všechny, je zcela nesmyslný, to se dřív nebo později ukáže. Takže levice tady utrpěla velkým, hodně, hodně drsným způsobem. Už v opakujících se volbách ta sestupná trajektorie je vidět. A já si osobně myslím, že to je tím, že nejsou schopni
ty levicové myšlenky prodat, prosadit, a já jsem si jist, že Česká suverenita je strana, která by se na levici mohla prosadit tím, že ty levicové myšlenky, které jsou opravdu pro dolních 10 milionů, že lidi osloví a že lidi pochopí, že jsme tady pro ně, pro pracující, pro lidi práce, když to řeknu takto, a kteří taková se neživí česká, jenom... Taková česká Labour Party. Dejme tomu. Pracovní strana. Tak. Fajn. Zeptám se vás, pane Humle, proč myslíte, že zrovna vy jste tím pravým, který bude nejenom reprezentovat, ale hlavně hájit národní zájmy České republiky, že za sebou po volbách v Bruselu prostě jenom nezabouhnete dveře, že nezmizíte v labirintu chodeb v bruselského parlamentu s několika set tisícovým platem na vašem účtě? Jak chcete přesvědčit, že vy jste zrovna ten pravý? To se těžko přesvědčuje předem. Já myslím, že lidi si můžou podívat, co jsem dělal v českém parlamentu, co jsem dělal i předtím profesně, to znamená, já jsem nikdy nebyl na té straně, která by zákony porušovala, která by měla z lidí legraci. Vždycky jsem bral tu svoji práci vážně a to je, si myslím, nesmírně důležité, nějaká konzistence, takový ten setrvalý stav v názorech, v postojích. A zkrátka žiju celým způsobem, žiju stále stejným způsobem a ty své názory neměním. Jaká je vlastně vaše dosavadní práce, kterou chcete obhájit nebo řekněme podepřít vaší kandidaturu do Evropského parlamentu, abyste lidem mohl garantovat, že nebudete pouze jako nějací europoslanci tlachat nebo dělat si PR, ale hlavně kopat za národní zájmy České republiky jako fairway polda, kterým tedy bez zesporu jste, tak jakým způsobem chcete přesvědčit lidi? Já znovu opakuju, kampaně je těžká věc, my na to peníze nemáme, takže asi nebudeme přesvědčovat ani z billboardů. Otázka zní, jestli nás budou vůbec zvát do sdělovacích prostředků, protože to je nesmírně důležité. Takže my budeme muset asi postupně pomalým způsobem naše hlasy k těm posluchačům, k divákům dostávat velmi střídmě. A je to celé o tom, aby lidé pochopili nebo teda se dozvěděli vůbec o tom, že česká suverenita kandiduje, že staví kandidátku a kdo je na nich. A to je práce marketingová, dnes do určité doby s tím nenaděláte vůbec nic. A pokud nebudou peníze, no tak se možná velmi pravděpodobně stane, že se dostaneme lehce nad 5% a budeme za to rádi. Poslední otázka před písničkou. Zkuste nám ve stručnosti objasnit vaši představu, jak by měl podle vás fungovat nejenom Evropský parlament, ale i další evropské instituce, nebo co byste chtěl vykonat jako první kroky v případě, že byste se stal evropským poslancem. Co by bylo tím prvním krokem, co byste chtěl dělat nebo co byste chtěl prosadit? Protože jsem zaměřen na bezpečnost a také na dopravu, mám to tak půl na půl, tak asi mojím prvním krokem bude tlak na to, aby venkovní vnější hranice Evropské unie byly trošku festovnější, aby jsme se podívali na agenturu Frontex, jak jsem o tom mluvil před chvilkou, a aby jsme se chovali podobným způsobem po celé hranici, jako se chová Itálie a nebo Maďarsko. Stanislav Huml, který kandiduje do Europarlamentu na druhém místě za českou suverenitu Jany Wolfové, naším dnešním hostem u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek. Přeju vám příjemný večer. Po písničce pokračujeme dál. Hezký večer. Dnešním hostem u nás na Svobodném vysílači je Stanislav Huml, který kandiduje na druhém místě české suverenity Jany Wolfové do Evropského parlamentu a my si povídáme o některých stěžejních otázkách v rámci této volební kampaně. My tady máme celoevropský průzkum, jedná se o průzkum samotné Evropské komise. V Itálii a v Dánsku je podpora pro Evropskou unii 32%. V Nizozemsku, Lotyšsku a Finsku je podpora pro Evropskou unii 33%. Velká Británie 34%. V České republice jsou ta čísla o cosi vyšší, ale podpora Evropské unie má u nás také jen velmi matnou většinu. Češi mají pocit, že těžiště vlády, těžiště moci bylo přesunuté do Bruselu, což je možná právě odpověď na nízkou účast při eurovolbách. Co byste konkrétně udělal pro to, abyste důvěra Čechů v evropské instituce zvýšila, když tam tady chcete kandidovat? No tak není účelem kandidovat proto, aby se zvýšila důvěra k evropským institucím. Důležité je to nastavit pravidla v evropských institucích taková, aby vyhovovala i národním státům. Já si myslím, že to nesmírně důležité je, aby
i malé státy v Evropské unii měly šanci si prosadit svoje názory a svoje pravidla. Na zbraních to bylo docela dost dobře vidět. Máme teď problém, jsme snad jeden z prvních států, nebo ne, se zbraněmi jsme poprvé vlastně my ti, kteří se budeme bránit až u soudu, protože odzbrojovat naše lidi v době, kdy ta bezpečnostní situace není zrovna nejrůžovější v celé Evropské unii, tak nám přišlo už i v českém parlamentu jako hloupé a hlasovali jsme proti. Takže je potřeba do hlavit Evropského parlamentu dostat trošku selského rozumu, začít se tam chovat jako normální lidé, abychom byli schopni tlumočit názory i těch českých institucí, které vědí, proč říkají to, co říkají. To znamená, když to vemu na tu ministerstvo vnitra, na tu zbraňovou vyhlášku, naše zákony jsou v některých věcech lepší než ty evropské, v Evropské unii přijímané a napravovat nebo tedy měnit české zákony k horšímu se nám nechtělo. A to si myslím, že by ani nemělo být. Aktuálně se hovoří o zákazu nožů, dokonce nejen tedy zbraní, ale nožů v rámci Evropské komise, že to je naprosto neuvěřitelné. V prvních 10 letech našeho členství v Evropské unii Brusel vydal 3657 nařízení, které jsme museli povinně okamžitě přijmout. Dále 496 směrnic, které jsme museli také povinně okamžitě přijmout. Od toho se odvíjí nechuť Čechů vůbec v eurovolbách hlasovat, nebo respektive k eurovolbám chodit. Proč do toho jdete vy? Vlastní prestiž si tím asi příliš nezvýšíte, nebo máte pocit, že ano? Nemyslím si, že bych si i chtěl zvyšovat vlastní prestiž, nemám to zapotřebí, ale na druhou stranu si myslím, že tak jako je potřeba, aby v českém parlamentu byli lidé, kteří mají vztah k tomu svému okolí a vnímají to, co obyčejní lidé potřebují, tak je potřeba, aby to fungovalo i na té vyšší úrovni, tedy v Evropském parlamentu. Je potřeba tam zdravý selský rozum pustit a začít mluvit v tom duchu, tak jak jsme byli schopni mluvit v našem českém parlamentu. Není potřeba. Je problém v tom, že dneska ta Evropská unie opravdu zasahuje i do života lidí v těch jednotlivých státech, protože vím, máte pravdu, drtivá většina těch zákonů, které Česká sněmovna přijímá, má koncovku EU a ve své podstatě tam nemůžete změnit ani písmeno, protože když to uděláte, tak riskujete, že budete vystaveni v žalobě. A když ten zákon nepřijmete tak, jak to Evropská unie nalinkovala, tak jste nesplnili pravidla hry. Takže ano, je důležité i to, co se odhlasuje v Evropské unii a proto je potřeba, aby tam byli lidi se zdravým selským rozumem. A to se dostáváme právě k tomu, co už jste tady částečně zmínil v našem prvním vstupu, a to je náš vstup do Evropské unie ještě před Lisabonskou smlouvou. Totiž referendum o členství v Evropské unii bylo určené u nás v České republice zákonem číslo 151/2002 sbírky a nebylo určené vůbec žádné kvorum tehdy. Jediným požadavkem bylo vyjádření nadpoloviční většiny účastníků. No a tehdy se jí účastnilo tohoto referenda cirka 54% voličů. Otázka je na snadě. Jak byste byl demokratický nebo česká suverenita, pokud tady budete mluvit i za českou suverenitu, jak byste chtěli být demokratičtí při zákonu o vystoupení z Evropské unie? Požadovali byste také nějaké kvorum, třeba že při našem vstupu žádné takové kvorum nebylo? No, já si myslím, za prvé, to je důležité na samém začátku říct, že jsem velmi na rozpacích, jestli bych dnes hlasoval pro vystoupení z Evropské unie. Musel bych si opravdu vážně zvážit pro i proti. Na druhou stranu si nemyslím, že bychom bez Evropské unie nepřežili. Přežijeme, nezahyneme, docela určitě. A rozhodně bych byl pro, aby se lidem v Čechách, pokud o to budou projevit zájem, umožnilo hlasování o vystoupení, aby bylo jasno. A jestli nějaké kvorum, ano nebo ne, to už je technická otázka. To spíš jde o to, aby byla jistota, že opravdu nadpoloviční většina něco chce. Takže kvorum účasti nad 50%, tak jak bylo při tom, když jsme do Evropské unie vstupovali, to si myslím, že má hlavu a patu a proti tomu bych asi nic neměl. Ale zase, zaskočil jste mě tou otázkou, musel bych na tom trošku přemýšlet, ale myslím si, že účast nad 50% je velmi rozumná.
Pokud bychom měli uvažovat o vystoupení z Evropské unie, s jakými zeměmi bychom potom měli budovat spojenectví ekonomické nebo řekněme i hospodářské vazby, aby ten přechod a roky poté byly co nejhladší, aby se určitý krátkodobý, řekněme, propad životní úrovně obyvatel neodrazil ve snížení koupěschopnosti nebo kupní síly Čechů, protože tohle bývá právě tím tradičním strašákem pro unijních stran nebo skupin. Tak co s tím? Protože měli bychom se stát členy, řekněme, Evropského sdružení volného obchodu, to znamená Švýcarsko, které jste tu zmínil, Island, Norsko, Lichtenštejnsko. Bylo by to určité východisko navázání spolupráce s těmito hospodářsky vyspělými zeměmi? Máme na to s naší, řekněme, orientací na automobilový průmysl? Nejsou to příliš vysoké ambice pro nás? Já si myslím, že naše ekonomika je navázaná v první řadě na Německo, a to velmi silně. Rozhodně by jsme měli spolupracovat se zeměmi V4 a docela určitě s nejbližšími sousedy, to znamená, tady je potřeba vzít v úvahu i Rakousko, myslím si, že i Itálii a rozhodně tedy Polsko, byť teda teď poslední dobou s tím masem mají velký problém, ale myslím si, že s Polskem obchodujeme taky velmi čile. Takže spíše to o tom, jestli některé země jsou ochotny a schopny s váma bilaterální vztah navázat, a řekl jsem, že bychom určitě bez EU nezahynuli, protože vždycky jsme byli schopni se domluvit, a protože obchod je vždycky o tom nabídka, poptávka, a to by se nezměnilo ani po tom, co by jsme případně z Evropské unie vystoupili. Ale znovu opakuju, já nejsem takový nějaký bezhlavý příznivec vystoupení. Já si myslím, že se nad tím musí hodně přemýšlet, protože stále ještě nějaká ta pozitiva ta Evropská unie má. Vy jste tu zmínil V4, já na to bych s dovolením navázal, protože stále se tu hovoří o silné vyjednávací pozici v rámci seskupení zemí V4. Slovensko ale už přijalo euro v roce 2009 s tím kurzem, tuším, 30,126 slovenských korun za euro, tuším, ale Robert Fico se opakovaně vyjadřoval, že mu nevadí hlubší integrace do Evropské unie. Tak jak silný je vlastně ve skutečnosti mandát zemí V4 s tímto, řekněme, s touto výchozí pozicí Roberta Fica? No, mají. Samozřejmě by pan Pellegrini je premiérem, samozřejmě to je jasné, ale v podstatě ten kurz, který Slovensko vede v rámci nebo ve vztahu k Berlínu. Mně se některé kroky Slovenska líbily, já jsem si všiml, že i v některých zákonech jsou daleko dál než Česká republika. V tom, že přijali euro, hodně zariskovali, a já jsem zase na druhou stranu rád, že my máme českou korunu, protože si pořád můžeme ovlivňovat v rámci toho našeho prostoru i tu bilanci. Nakonec Itálie, Řecko, zejména Řecko, kdyby bývalo bylo v době krize, neměli euro, ale měli tu starou svoji původní měnu, tak by ta krize pro ně nebyla tak dramatická, jako byla díky tomu, že euro přijali. V Evropě jsou stále různé metry, když to řeknu tak, protože my jsme museli dodržovat nějaký standard, aby jsme vůbec byli přijati do Evropské unie, to znamená zadlužení ve vztahu k HDP, a přesto se pak zjistilo, jak některé ostatní státy nadhodnocují svoje ekonomické výsledky a v podstatě lžou a švindlují na to, aby se v EU udrželi. Takže je to opět příliš velký celek, Evropská unie, to je možná ta nevýhoda jeho, různá kupní síla obyvatel v různých regionech, to je také pravda, a totéž se týká i té V4, to nejsme na úplně stejné hladině my, Slováci, Poláci, Rakušáci anebo Maďaři. I když to Rakousko do V4 nepatří, ale bylo by podle mého soudu vhodné, kdyby patřilo. Ano, určitě. Když se to bavíme o euru, tak na to bychom také mohli navázat, protože místo předseda Evropské komise pro euro před tuším dvěma nebo dokonce třemi lety tvrdil, Valdis Dombrovskis uvedl, že Česká republika je na přijetí eura už připravená. Souhlasíte s přijetím eura? Ano nebo ne? Jasná odpověď. Ne. Jasná odpověď ne. Proč myslíte, že s vaším názorem souhlasí občané? Dělal jste si třeba nějaký průzkum mezi lidmi tak, abyste mohl tak jednoznačně odpovědět na přijetí nebo nepřijetí eura? To není o názorech občanů, to je můj názor, který jsem vám teď řekl, a ten názor je opřený o to, že přesně vím, že dneska stále ještě jsou rozdílné vztahy mezi státy, a ono to vypadá, že jsme připraveni, ale já si myslím, že nejsme připraveni. Uškodilo by to i obchodu, uškodilo by to i cestovnímu ruchu.
My jsme se totiž naším vstupem v rámci našich vstupních dohod zavázali k přijetí eura. Jakým způsobem chcete na půdě Europarlamentu vyvázat Českou republiku z této povinnosti přijmout euro? Já vím, že jsme zavázali se k tomu, abychom jednou euro přijali. Otázka zní, jestli splněny ty podmínky a jak moc jsme povinni do určité doby přijmout euro. Já tvrdím jenom, že čím déle, tím lépe. Pojďme se podívat na rodinnou politiku. Každá strana vkládá do svých témat i několik domácích témat, aby se vyprofilovala a představila se svým voličům. Ve vašem programu akcentujete i tradiční rodinnou politiku, i v rámci, řekněme, kontinuality statičnosti vašich názorů. Co to znamená v pojetí Evropského parlamentu? Jak chcete tradiční rodinnou politiku ovlivnit z europoslaneckých lavic? To bude asi těžké, protože tady jsou docela určitě v různých státech různé poměry. Na druhou stranu my jsme opravdu země, když to řeknu takhle, země s křesťanskými kořeny a jsem rád, že tady tradiční rodina přežila, že má dlouhou tradici a že bych to chtěl ovlivňovat na evropské půdě, to si nejsem jist, já budu moct ovlivňovat jenom asi hlasováním při případných návrzích na to, aby homosexuálové měli stejná práva na adopci dětí a podobně. Jsem rád tomu, že v českém parlamentu máme tuto možnost ovlivňovat sami, jestli to přiznáme, toto právo nebo ne. A jsem i rád, že to probíhá tak, jak to probíhá, že jsou tam lidé, kteří přemýšlejí a uvažují trošku s chladnou hlavou, řekl bych. Já jsem typ přírodní v tomhle tom a myslím si, že příroda, pokud neumožnila dvěma mužům, aby měli spolu dítě, tak věděla, co dělala. Já si myslím, že ta evoluce to měla přesně takto vymyšlené, ano. Ale podle některých totiž Evropská unie přijala soubor zákonů nebo opatření, díky kterým umožňuje sociálním pracovníkům odebírat děti z fungujících rodin. Jaká práva mají v Evropské unii děti a jaká rodiče? Jsou tato práva podle vás vyvážená? Vy například nejenom tady Norsko, protože to vypadá do jurisdikce Evropské unie, ale řekněme i Velká Británie, Irsko, protože tam je mnoho případů Čechů, kterým byly odebrány děti často z nějakých vágních důvodů. To, co dělá Bernevet v Norsku, to mi přijde úplně zvrhlé. Vím, že i Poláci měli nějaký problém s tím, že dnes jim tam uprchla nějaká maminka s dítětem z Norska zpátky domů, protože jaksi tam už to jde cestou biznisu, podle mého soudu, protože pěstounství se tam stalo biznisem, je to dobře placené, jsou tam na to lidé vychovávání, připravování, je tam na to organizace, která je víceméně soukromá, jejich rozhodnutí jsou těžko přezkoumatelné, mně to přijde zcela zvrhlé. Myslím si, že v první řadě by to měl rozhodovat nestranný soud, ale zcela nestranný soud a psychologové, kteří budou poskytovat znalecké posudky o tom, jestli je důvod nebo není důvod na to, aby se dítě odebralo z rodiny, by opět měli být státními zaměstnanci a rozhodně ne členové nějaké příspěvkové organizace nebo dokonce soukromé firmy. To by mělo zaručit stav, kdy se odebírat z rodin budou děti, které tam opravdu trpí, které jsou opravdu šikanovány, které jsou podvyživené, které jsou psychicky deptané a nemělo by to být jenom za to, že si někdo myslí, že to dítě trpí. Ano, já myslím, že to je naprosto jasné. Pojďme se ještě před písničkou podívat na ochranu spotřebitele. Někteří argumentují tím, že Evropská unie zvýšila ochranu spotřebitele. My jsme se tady právě bavili o tom volném obchodu zboží, osob, kapitálu a tak dále, pracovních míst. Myslíte si, že i Evropská unie posílala právo spotřebitele? A v Čechách je právo spotřebitele velmi silné, pokud je ten vztah spotřebitelský, tak od záruky na zboží, které dostáváte od jakosti přes množství, tak nakonec i zákon se uměl vypořádat se šmejdy, kteří prodávali důchodcům a vnucovali jim zboží, které bylo předražené. Jediné, co v obchodu podle mého soudu chybí v českém právu a možná i v evropském, aby to bylo celoplošně přijaté, tak je lichva a takovéto předražování zboží. Marže 300, 400 nebo dokonce 1000% na zboží mi přijde
jako nemravná, nekalá a tady si ještě to právo s tím neporadilo. Zrovna tak poskytování úvěru, to je podobná věc, to je, tam je to lichva, že jo? Takže na jednu stranu jsme schopni vygenerovat zákazníka, který si je schopen stěžovat u použitého zboží na to, že nemá záruku na jakost, což je úplný nesmysl, ale na druhou stranu jsme schopni stolerovat, že někdo přiráží 1000% marže ke zboží, které jenom má nálepku toho, že je luxusní. A nakonec na celý tento systém pak je završen tím, že ten, kdo to vyrábí, tak má marži malou, to si vemte, zejména na zemědělských produktech je to vidět, tam prostě zemědělci dostávají za kilo brambor 3-4 koruny, ale pak to ve finále kupujete na krámu a kupujete to za 12-15, tak si to spočítejte, jaký to je rozdíl. Takže neregulujeme marži, tam si myslím, že ještě jsou rezervy. Co se týče ochrany spotřebitele, tak co kdybych vám namítl, že Evropská unie si prosadila pájení součástek elektrospotřebičů takzvaným bezolovnatým cínem. To znamená, že po 2 až 3 letech tento bezolovnatý cín vykazuje drobné, řekněme, mikroskopické trhliny, mikrotrhliny, které tu součástku, respektive celý ten přístroj zneschopní a jakákoliv oprava potom nemá smysl, prostě musíme koupit přístroj nový. Považujete tohle za skutečnou ochranu spotřebitele nebo řekněme výsledek lobby výrobců elektroniky, aby prostě měli stálý odbyt svých produktů? No tak správně samozřejmě, protože pokud dělám něco pro to, aby po 2 letech to bylo znehodnocené, ono se tomu říká kurvítko, omlouvám se za to slovo, ale tak to prostě je. Tady je to zřejmě o tom, že se pak vytváří mikroskopické studené spoje, které to zneschopní, tak ano, to je špatně. Já si myslím, že my jsme vůbec společnost, která dneska přestala opravovat a v drtivé většině, zejména u elektroniky je to vidět, koupíme, chvilinku používáme, pak zahodíme a ta doba se nám vymstí, to je spíš ale na někoho, kdo by měl kopat jako za zelené. Jo? To není příliš moje tématika, ale opět platí to, že jsem s tím také nespokojen a že ta záruka té kvality by měla být možná. Rozhodně by Evropská unie neměla přijímat zákony, které v podstatě umožňují to, aby něco zestárlo rychleji. To znamená, že vy jako europoslanec budete tyto potenciální nesmysly jaksi negovat, protože europoslanec nemá zákonodárnou iniciativu, má pouze možnost legislativu směrující právě z Evropské komise odmítat, takže vy to budete tvrdě odmítat, tyto záležitosti. Pochopil jste to správně, ano, tak to je. V našem Eurovolby z Ostra 2019 je hostem Stanislav Huml, který kandiduje v Europarlamentu na 2. pozici za českou suverenitu Jany Wolfové. Vy posloucháte stále Svobodný vysílač od studia Tapin Radio, zdraví vás Vítek a po písničce vstupujeme do posledního 3. vstupu našeho pořadu, kde se podíváme třeba i na regulace a podíváme se i také na další otázky Eurovolb z Ostra 2019. Hezký večer. Stanislav Huml, který kandiduje do Europarlamentu na 2. místě za českou suverenitu Jany Wolfové, naším dnešním u nás na Svobodném vysílači, ze kterého vás zdraví Vítek. A my jsme před písničkou slíbili, že se podíváme na regulace, tak pojďme na ně. Regulace Evropské unie nám mimo jiné zakázala prodej klasických žárovek a místo nich se prodávají takzvané úsporné žárovky. Ovšem málo kdo z nás ví, že tyto úsporné žárovky obsahují sloučeniny rtuti, které jsou prudce jedovaté. A taková jedna nebo dvě rozbité výbojky v dětském pokoji znamenají trvalé poškození zdraví dětí. Kromě toho, že se jedná o jednu z řady nesmyslných nařízení Evropské unie, co je možné dělat pro nápravu podobných nařízení z pozice europoslance, než na to upozorňovat? Myslíte, že dosavadní práce nebo agenda europoslanců skutečně se s těmito vymysly vypořádává tak, aby zamezila podobné realizaci, nebo je nutné tato opatření opravdu přijímat v rámci toho, když to Eurokomise prostě vydá, tak je nutné to přijmout bez nějakého odkladu? Myslíte v Čechách? V Čechách, ano, jednotlivými národními vládami. Tak v některých místech byla možnost to upravit, ale byly věci, které upravit prostě nelze. A tohle je jedna z nich. A já si myslím, že tady zase někdo nepřemýšlel selským rozumem, protože v drtivé většině roku
V podstatě stejně musíme topit a pokud tedy tam ta česká stará původní žárovka s wolframovým drátkem trošičku topila, takže část té energie přecházela na tepelnou, tak to stejně bylo pozitivní, protože jste měli aspoň trošku teplejš v tom pokoji. To si dělám trošku legraci, ale tak to je. Ta studená ledka svítí hezky, přešli jsme na ně, je to zbytečně drahý. Všechny ty nařízení jsou pro spotřebitele, pro většinu lidí zbytečný náklad a zdražuje to tu investici do toho zboží, říkají, kolik hodin to vydrží, ono vám to praskne stejně, jako praskaly ty wolframové žárovky, stejně často a stejně rychle. Ale jsou 10x dražší, než byla ta původní, takže já bych rád viděl, kde je ta úspora. No. Navíc ta výroba té žárovky s tou ledkou podle mě je také náročnější energeticky, když to sečtem suma sumárum, tak myslím si, že ani úspora v energii nebude nějak dramatická. No jo, ale je to pokrok na druhou stranu a pokud je něco technologicky zajímavější, lepší a větší svítivost za menší náklady do energie, tak proč ne, ale zase tohleto by všechno měl regulovat trh a nemá to být řešený zákonem, protože tady to smrdí, to silně smrdí lobistikou nebo lobismem výrobců těch nových věcí, těch nových technologií. Další nařízení regulace Evropské unie například zakázalo používání igelitových tašek v obchodech, kromě tenkých mikrotenových pytlíků a nebo kromě tašek z tlustého plastu. Čím myslíte, že je třeba tohle nařízení užitečné, pokud vůbec něčím je? No, tak igelit je vyráběn, nebo tedy umělá hmota je vyráběna všechno z ropy a je to celé samozřejmě motivované tím, aby spotřeba na ropy, na tyto výrobky pokud možno poklesla. Já tomu tak trošku rozumím, protože jedno použití na tašku pak vyhodit, spláchnout do záchoda, že to tak přeženu, nebo teda zavést někam, ono se to rozkládá 500 let pomalu v přírodě, nebo teda spálit, to jsou zase toxiny, které z toho komína pak lítají. Takže je to docela určitě přemýšlení také trošku nad budoucností a tady to hlavu patu má, no, tak jako naše maminky chodily do krámu se síťovkama, ta síťovka, když byla prázdná, tak se vám vešla do kapsy, pak jste do toho nacpali, když na to přijde nákup velikosti 10 kil pomalu, nebo teda přeháním asi, ale 5 kilo určitě, no a doma jste to vysypali a zase jste ji šopli do kapsy a měli jste tu tašku půl roku, neli díl, než něco prasklo a vyhodili jste jako polystenovou, ale bylo to z materiálu, který nějakým způsobem to životní prostředí nezatěžoval. Takže je to možná návrat někam, jo. My jsme dneska přišli na umělou hmotu, balíme do umělé hmoty všechno. Já pamatuju dobu, kdy se mlíko vozilo v lahvích, sklo je také recyklovatelné velmi snadno a ono mezi náma, možná byste se divil, ale ono fakt to bylo chutnější, než je to dnes. Evropská unie, když se podíváme tedy na regulace z té vyšší perspektivy nebo všeobecně v globále, Evropská unie už vydala přes 70 tisíc právních předpisů, zatímco běžné státy mají 15 až 20 tisíc předpisů. Každý spolek proto, aby fungoval, musí mít nějaká svá vnitřní pravidla. Kde myslíte, že je ta hranice mezi těmi pravidly nezbytnými pro fungování a tou jaksi nadbytečnou přeregulovaností Evropské unie? Protože každý má tu hranici posunutou prostě někde jinde. Je možné to nějak konkrétně stanovit podle vás? No, britský parlament, když na to přijde jeden zákon, jsou schopni nad ním strávit týden a diskutovat nad ním a těch zákonů přijímali minimální množství, teda než to byly do Evropské unie určitě, protože pak na tom byli stejně jako my a měli tam zákony s přívlastkem EU, ale tradovalo se, že v britském parlamentu se přijímá těch zákonů daleko, daleko méně než u nás. My jsme do toho roku 89 měli také poměrně stabilní právo, protože se to příliš neměnilo a potom nastal boom. Bylo nutné tedy, do určité míry jsem to chápal, přejít na jiný systém, takže ta první reforma byla nesmírně důležitá a asi byla nutná. Ale na druhou stranu od té doby to pokračuje furt stejným tempem, jako jede se na plný plyn a stále každá sněmovna přijímá
ale stále se opakující stejné zákony. Některé ty zákony jsou každé 4 roky měněny, to nepřispívá ani k tomu, aby se v tom vyznali i právníci, natož pak obyčejní lidé, kteří s právem tak do styku nepřijdou. Tady, abyste zaměstnávali člověka, který vám bude hlídat ve sněmovně v tom vašem oboru, co se děje, co se změnilo a jakým způsobem se máte chovat, a to, co platí dnes, tak nemusí být pravda zítra. Neskutečné, co se děje v českém právu, neskutečné. Tyto regulace vydává nikým nevolená Evropská komise, to všichni víme, ovšem náklady na zavedení těchto regulací nesou jednotlivé členské státy. A z toho vyplývá, že zákonitě všechny členské státy z dlouhodobé perspektivy budou mít potíže s vyrovnaným rozpočtem. Tento systém není možné dlouhodobě ufinancovat. My jsme se tu bavili o tom, že europoslanec nemá kompetence k tomu, aby tyto regulace brzdily, jak si pouze na ně upozorňoval. Potom se ale nabízí otázka, co s takovým europoslancem, který nemá zákonodárnou iniciativu. Pouze jak si schvaluje nebo neschvaluje legislativu, odmítla legislativu ze strany Evropské komise, z pera Evropské komise, nařízení a tak dále, kterým prostě nemůže brzdit regulace. Není skoro zbytečný takový europoslanec? Není to jakási hra na alibi Evropské unie? V podstatě lidé volí europoslance, kteří nemají zákonodárnou iniciativu? No tak zákonodárná iniciativa a schvalování, to jsou dvě věci. Je to špatně, že nemá zákonodárnou iniciativu, o tom nepochybuji, rozhodně ano. Na druhou stranu může se najít opravdu většina, která ten nesmyslný zákon, který vychází z Evropské komise, tak ho prostě zamázne, neschválí, a tím, že ho neschválí, tak nevyjde v život. To si myslím, že je podstatné. Pravda je ta, že europoslanec zvolený z toho konkrétního jednoho státu by měl primárně kopat za voliče v tom svém státě, prosazovat zájmy toho Česka, toho státu, kde mu lidé dali hlas. Přece není normální, aby v podstatě potom prosazoval zájmy Itálie, řeknu příklad, nebo Německa. Takže teď je otázka, jak se ty státy mezi sebou jsou schopny domluvit, co jim vyhovuje, jaký předpis tedy chtějí schválit anebo neschválit. A pokud potom proto bylo důležité, aby V4 kooperovala mezi sebou a spolupracovala, protože pak je daleko větší počet poslanců, kteří mají šanci v Europarlamentu nějaký zákon ovlivnit. Tak blížíme se k závěru našeho rozhovoru, tak trochu přitvrdíme v otázkách a zostříme. Proč do Europarlamentu tedy chcete vstupovat, když nemáte možnost vytvářet zákony? Co tam budete dělat celých těch 5 let? Otázka zní, jestli se tam dostanu. Já jsem střízlivý, takže nemám ten pocit, že mám příliš mnoho nadějí, ale zase poraženecky vystupovat určitě nebudu. Rozhodně tam nebudu sedět a jenom se dívat do stropu, takže budu tam přemýšlet nad tím, co mi kdo předkládá, abych schválil, a pokud to nebude zájmu České republiky, tak proto zvedat ruce nebudu. Nemáte pocit, že to je příliš jaksi všeobecné na to, abyste přesvědčili voliče, aby vás volili? No a můžete dělat něco jiného? Nevím, to se vás ptám, čím chcete lidi přesvědčit, protože vy jste zrovna ten pravý, protože do Evropského parlamentu kandiduje mnoho, řekněme, pronárodně orientovaných frakcí, vím o 6 mimochodem, nebo minimálně o 6, tak abyste lidi přesvědčil opravdu, že jdete do toho boje skutečně s nějakou konkrétní perspektivou. A ta perspektiva, konkrétní perspektiva je moje, je bezpečnost, a já jsem vám říkal, o čem je to. Ono to není jenom o zákonech, ono je to i o tom začít mluvit o tom, jestli Frontex funguje, jak má, dojet se podívat na hranice Evropské unie, podívat se i na ty lodě, které tam jsou, začít mluvit o tom, jestli by nebylo vhodnější tam nasadit armádu a tak dále, tak dále. Takže bezpečnostní hlediska, jestli by nebylo vhodné udělat nějaké, řekněme, kontrolní body na severní pobřeží Afriky, aby se ten problém neřešil už vlastně na půdě Evropské unie. Je to organizační záležitost, není to jenom o tom sedět ve Štrasburku a hlasovat. Ano, ta bezpečnost, to je určitě skvělá záležitost, abyste to nějakým způsobem akcentoval, nadnášel na půdě Evropského parlamentu, to určitě. Mnoho lidí se ptá, jaký bere europoslanec plat, zjišťoval jste si to? Víte, že to nevím, ale je to lehce nad 100 tisíc, jestli se nemýlím, možná necelých 100 tisíc. To bude to podobné jako český parlament. Jak chcete přesvědčit vaše potenciální voliče, že těch 100 tisíc korun měsíčně není jednou z hlavních motivací toho, abyste kandidoval do Evropského parlamentu? To je otázka na tělo, velmi zajímavá, ale jako není to mojí motivací. Opravdu to není mojí motivací.
Jak byste chtěl trestat europoslance, kteří si vezmou diety, odejdou a nejsou na zasedání, protože jim šlo právě o ty diety a že těch případů bylo celkem i požehnaně? No tak to už je podvod, to už by se mohlo možná i trestně stíhat, pokud to tedy bylo nepravdivé uvedení někoho v omyl. Na to trestní zákoník náš český docela určitě pamatuje, pokud tam byl na jednání, tak zas na druhou stranu ono asi to cestovné vám někdo zaplatit musí. Vím, že český poslanec je taková malá firma, protože jsou na něj navázaní i asistenti, také jsou nějaké paušály v rámci toho českého parlamentu. Tady to halt není paušál, ale je to přesně podle hodin, které člověk stráví na cestě, a mezi náma i každý poslední zaměstnanec, který musí cestovat při své práci, tak na diety má nárok. Takže to je otázka jenom doložit, že ta cesta, o kterou v těch dietách jde, se opravdu konala. A pokud někdo švindluje, tak já si umím představit, že je trestně stíhán, jako samozřejmě. Myslíte, že to není jen tak hypoteticky vyřčená fráze trestně stíhán, že europoslanec není člověk, který by byl zákonem postižitelný? Stalo se už něco takového v minulosti? No, tak pokud je tam imunita, to si taky zase nejsem jistý, jestli vůbec je u europoslanců, no tak by ve finále mohl nastoupit nějaký postih, který je potřeba projednat v tom parlamentu, v tom tělese jako samém. Takže pokud někdo podvádí, tak mu dá dvojnásobnou pokutu. To si myslím, že je asi i možné. Každá organizace mívá v rámci mandátového a imunitního výboru, třeba v českém parlamentu, možnost dát těm, kdo nedodrží pravidla hry, tak jim dát přes nos, že to řeknu tak česky lidově. Ano, ano, ano. Nemáte pocit, že se Evropský parlament stává do určité míry odkladištěm vysloužilých nebo neúspěšných domácích politiků z velkých partají? Váš případ to evidentně není, protože vy jste tady byl právě tím úspěšným politikem, který byl po zásluze potrestán, ale pokud to tedy vezmeme všeobecně, nemáte taky takový pocit? Já těch europoslanců moc neznám, ale ty, co znám, tak zase vím, že jsou viditelní a že když na to přijde, tam i dosáhli určitých cílů a úspěchů. Nechci jmenovat, je to konkurence dnes pro mě, ale jsou tací. A i v českém parlamentu a docela určitě i v tom europarlamentu jsou šedé myši, které jsou schopni se tam promlčet celou dobu a jenom hlasovat. To je také pravda. Je to i v tom českém parlamentu. Zažil jsem to nakonec i na zastupitelstvu obce. Jsou lidé, kteří tam jdou jenom tím, že prostě je strana nominuje a té straně jsou dobrý jenom proto, aby hele, hlasuj tak a oni poslouchají. Takže hlasovací mašiny takové. Takových je hodně, no, bohužel je to tak. A co třeba střílet do vlastních řád, teď už vlastně ne, protože už nejste sociální demokrat. Jak si politicky možná srdcem ano, ale politickou příslušností už nikoli. Ale co třeba Miroslav Poche, kontroverzní postava v rámci Evropského parlamentu? Jaký máte na něj názor? Já ho neznám osobně vůbec, jsem se s ním nikdy nepotkal, takže na něj těžko můžu mít názor. Ten člověk mi není příliš sympatický, se přiznám, ale to je věc... Myslím spíš na jeho agendu, kterou vykonává ve směru k České republice v rámci jakési affinity k Berlínu, k Bruselu a tak dále, v podstatě proti národním zájmům České republiky, ať se jedná o migraci a tak dále. Tím jsem chtěl navázat, no, tam je to problém, no. Nakonec ono se přesně projevuje i, že současný zaměny mu dělal asistenta, teď mluvím o panu Petříčkovi a ono se to dneska vlastně jakoby prolíná a přenáší se to i na českou politiku. Je to problém. Já si myslím, že zřejmě podlehl tomu, nebo zapomněl na to, že byl zvolen českými lidmi, českými občany, a to je to, co jsem říkal, že europoslanec zvolený v Čechách by měl kopat za zájmy České republiky. Jemu se to občas daří trošku jinak. No. Kdo by měl podle vás do europarlamentu kandidovat? Spíše, řekněme, mladší ročníky, sice oplývající jakýmsi entuziasmem, ale s menší porcí zkušeností, anebo starší lidé, kteří pracovali v různých oborech, mají vynikající zkušenosti, třeba jsou i výborně jazykově vybavení, prošli třeba diplomatickými posty a tak dále, a zase tu hrozí to odkladiště jaksi neúspěšných politiků. Jo? Tak co myslíte?
To je těžká rada, nebo těžký, ten názor se těžko vyjadřuje. On je dobré, když je to namixované. Každé to těleso lidí, které má dobře fungovat, tak musí mít zástupce všech skupin. Tady je to ještě důležité, aby bylo namixované i podle různých států, čili různých kulturních prostředí mnohdy. Takže já si myslím, že by tam měli být zástupci jak mladých, tak starších, tak i střední generace. Měli by tam být zástupci jak živnostníků, tak i lidí práce, tak i když na to přijde vysokých podnikatelů nebo těch velikých. Zkrátka, čím pestřejší, tím lepší. Tady jiná odpověď být nemůže. Poslední otázka. V prosinci 2016 byl schválen zákon v Europarlamentu, který uděluje právo předsedovi Europarlamentu vypnout mikrofon jakémukoliv poslanci. Jehož projev bude považovat za rasistický nebo hanlivý anebo xenofobní a dokonce ho vykázat ze sálu. A tento zákon rovněž umožňuje přeskočit parlamentní rozpravu a schválit zákon v prvním čtení. Umožňuje také schválit zákon vybrané skupině europoslanců ze dvou nejpočetněji zastoupených stran v Europarlamentu, respektive frakcí. Myslíte si, že s takovouto morálkou, politikou europoslanců můžete cokoliv v tomto spolku změnit? No a to je jeden z těch důvodů, proč člověk přemýšlí nad tím, jestli není vhodnější z toho spolku vystoupit. Abyste mi rozuměl, to se mi ale vůbec nelíbí, to, co jste teď řekl. Fajn. Tak věřím, že jste u mnoha lidí obstál v našem pořadu Eurolovy z Ostra 2019, že jste ventiloval dostatečně vaše názorová přesvědčení akcentující právě atributy jako bezpečnost a další podružné sekundární záležitosti, se kterými právě kandidujete do Europarlamentu a se kterými chcete přesvědčit lidi pro to, aby právě třeba vás zvolili. Stanislav Huml, který kandiduje do Europarlamentu na druhé pozici za českou suverenitu Jany Wolfové, byl naším dnešním hostem. Pane Humle, moc vám děkujeme, že jste k nám přišel a mějte se hezky a třeba někdy naslyšenou. Já vám taky děkuji za pozvání a všem posluchačům přeji hezký zbytek dne. Tento i ostatní pořady svobodného vysílače nejenom Europoly z Ostra 2019 si můžete stáhnout na našem rozhlasovém archivu svobodný-vysílač.cz a nebo můžete navštívit náš YouTubeový kanál, kde můžete odebírat naše pořady a nezmeškat tak nic z našeho vysílání. To by bylo všechno, od mikrofonu vás zdraví Vítek, přeju příjemný zbytek večera a příště opět se těším. Naslyšenou, hezký večer.